Dobrý, já jsem Šedran, vítejte u 24. epizody ze série Project Ozone ze světa, který teď už má novou oblast na botány, kterou jsme tady vyráběli posledně a ve který je možný vyrobit nejzákladnější věci pro botány, třeba pomocí runik oltáře, nebo petl a poteraky, nebo nějaký pure daisy, nějakou manu pomocí generování endoflamů. Jap, to jsme tady dělali posledně, nakonec to teda skončilo, takže máme teďko 45% kompletní z Botanic Garden a v tom bych teda taky chtěl v této epizodě pokračovat. A já bych teda chtěl nahradit tady ty endoflamy všechny a výrobou trochu jinačí věcí a nějakou trochu lepší kitkou, která bude generovat manu trochu víc. A kvůli tomu tady teda mám tady tu automatickou výrobu toastu, který se mi tady teď dělá. Protože co já bych chtěl použít, tak je teda kitka, která jí jídlo. A dělá z něj manu, což je Gourmarlius. Yep. Funguje to teda tak, že tomu dáte třeba mrkev nebo steak a podle toho, kolik to teda doplňuje tady těch steaků nebo saturace, tak vám to dá manu. Je to úplně jednoduchý, stačí na to teda nějaký petaly, nějaký runy, který teda potom taky budeme vyrábět do questu. A tady teda máme teď 370 toastů, 372, OK. Tady to funguje úplně jednoduše, tady je harvester, který teda všechno sklízí a dává to do tady té česky. Z té česky se to posílá buď sem, pokud jsou to sídy, pokud to nejsou sídy, tak se to pošle sem. A pokud se to pošle sem, tak se to tady předělá na mouku. Tady je tady ten recept, dělá se z toho mouka, se pošle do pece, se přepeče, pošle se do další pece. A chleba se přepeče na toast a ten se pošle nahoru. A to myslím, že je dostatečně dobré jídlo na to teda, aby jsme s tím mohli automaticky krmit kitky. A to taky přesně mám teď v plánu. Vlastně se teda do výroby té kitky. A já bych teda chtěl začít nejdřív tady s tím questem, což jsou teda runy, ty čtyři základní, z kterých se teda potom vyrábí to ostatní. A to teda potřebuje jenom tady ten materiál. A většina z toho je v pohodě, až teda na jednu věc, což je mushroom. Já jsem neměl, když jsem generoval tady ten svět, žádnou tady. A koukal jsem v pekle a žádnou jsem nenašel. A tady to se nedá prosít, nemá to žádný recept, tak se to vyrábí. A přesto mám tři. Jop, to jsem vyrobil díky tady tomu systému. Kde teda mám barel, kolem kterýho je mycelium na zemi. Tohle mám z ancient sporu, který se prosívají přímo tamhle. Jep, tamhle. Tam je na to systém. A tady to teda má šanci, jak v okamžiku, když se přeměňuje ta voda, tak má šanci vytvořit a na to mycelium právě tu houbu. Což je mushroom. Tak, a to je ta čtvrtá, kterou jsem potřeboval. Tak, protože já teda budu vyrábět tady ty čtyři, abych je potom využil do receptu pro tu kitku. Jinak teda tady tu můžu vzít. A švihnout to někam, kde se to bude předělávat. OK. Paráda. To je ten správný recept, akorát to teda bude potřebovat manu, takže to tam šoupneme z tady toho manapoolu. Jep. Už se to tam láduje. Je to vidět, jak teda ta runa pomalu jistě začíná nabývat místo bílý barvy tu zelenomodrou. Jakmile se to naplní, jak na to můžu vidět kámen a udělat to. Tak, dostatek many je hotový, kámen na to. A bum! Máme první runu! Jej! To je ono. Tak, teď ty ostatní. Rune of Earth. Rune of Fire. A poslední. Rune of Air. Tak, s tou poslední jaký máme splněný quest. Dostaneme basic reward bag, ve kterém je hlína. Úžasné. Runy máme teď vyrobený, takže já bych se teď chtěl teda pustit do výroby těch jednotlivých kitek, ten Gorolilusus, něco, přesně ty kitky. Budu na to teda potřebovat všech, tady ty tři runy jenom, Air, Fire a Earth, a budu teda potřebovat ještě tady ty dvě spojit, abych z nich udělal Rune of Summer. A k tomu je teda potřeba pár věcí. A jednak meloun, jednak sand a potom teda jsou tam slimeboly. Já nemám teď žádný slimeboly v systému. Což znamená, že nemám žádný slimeboly vůbec. A já bych možná mohl asi někde čistě náhodně potkat nějakého slima, který mám v Gel Safarinetu a naspomnout ho. A nebo, pokud bych žádnýho neměl,
ten je čistě náhodně někde odchycej. Tak je tam ještě jedna další možnost, jak vytvořit vlastního slima. Jak vyšlechtit. A to je pomocí krav, kde teda vezmete mlíko. Akorát, že já nemám žádnou kravu na mlíko. Light oil, molten dark steel, blazing pyrotium, solid brain. Žádný mlíko. Takže musím použít kávu esence, který teda jsem si vypěstoval a z toho můžu udělat mlíko. Jo, takže tady můžu naplnit tady ty bakety. A potom teda vezmeme tady to pryč. Witch water hodíme sem. A potom teda, já mám možnost hodit mlíko do barelu s mlíkem. Ano, mlíko do barelu s mlíkem. A tohle by mělo mít šanci po nějakých 20 vteřinách spavnout slima. OK, možná, že tohle nebude ten správný recept. Zkusíme vodu s mlíkem. OK. Možná, že zkusíme vodu s mlíkem, tam, kde se to z toho nedělá, witch water. OK, voda s mlíkem. To je ono, OK, sliming. OK. Tak ono už to nespawnuje slime, ono to spawnuje jenom tekutinu, která generuje slime boli. OK, takže mě teď teda už nic nebrání vytvořit Rune of Summer. Joj. Mám svých 8 Rune of Summer teďkon. A všiml jsem si, že mi to normálně nebere ty runy v okamžiku, kdy se to vyrobí, že mi je to dá zpátky. Což je docela dobrý vědět. Protože to znamená teda, že ty ostatní runy, Rune of Winter, Rune of Spring a ta poslední, Hatium, tak můžu vyrobit celkem v pohodě jednoduše z toho, co teďkon mám v inventáři. A plus ta vodní runa, která se někam ztratila. OK. Jop. Rune of Spring. Rune of Atium. A Rune of Winter. Paráda, tak jo. Máme všechny další runy. A to teda kompletuje tady ten quest. Který přináší dobrou odměnu. Lava generátory. To je dobrá odměna. OK. OK, ještě tam teda máme pár dalších run, mana runu a potom ještě teda tady ty další runy. A předtím teda, než se do toho pustím, tak já bych chtěl zapojit nějakou lepší výrobu many, protože teďka teda tady to pomalosti ubývá, kromě tamhle ty kytky pořád něčím, jak to je celkem zlouhavý. Takže bych chtěl teda tady udělat lepší kytky. A uděláme to teda z runy of Summer, Fire. Jednoho red petalu, dvou yellow a dvou šedých. A máme přesně tu kytku, kterou jsem chtěl. OK, tak. Už tady ty kytky můžeme zabalit. OK. Woohoo, vykop jsem kytku. Achievement. OK, tady ty kytky teda můžeme zabalit. A tady to teda budeme krmit chlebem. A to by teda mělo vyrábět celá značný množství many. Že tady to ani to nestíhá postihat. OK, už se to chytlo. Dobrý. Yep, OK. Celá pochybuji nad tím, že tady to dokáže to posílat tak rychle, když tady budu mít těch kytek trochu víc. Já plánu teda jich mít 8, ale předtím teda než je vyrobím. Tak já teda využiju toho, že při výrobě dalších run se ty runy neníčej a vyrobím nejdřív ty další runy. Tak jo, 5 mana ingotu a 1 mana perla. A jen shooter. A máme Rune of Mana. To měl kompletovat další quest. A teď to teda bude chtít tady těch 7 run. Mimochodem v rewardbacku je Iron Wand. Tak se podíváme na ty runy hříchu. První z nich. Rune of Lust. Rune of Gluttony. Rune of Greed. Rune of Slot. Rune of Wrath. Rune of Envy. A poslední Rune of Pride. Tak. Jsme měli všechny runy hříchu. Ráda. A z toho
toho mám plný inventář a legendární reward bag. Ok, si lehce tady odložím ty runy. Asi bych mohl vyházet, co jsem někdo vyráběl. Ok, to je 2, 4, 5, 6, ještě jedna. Nevidím ten poslední. Jo, great, ok, chamtí vás. Ah, je pryč, tak. Reward bag, legendární, skrývá Netherstar generátor 64krát. Wow. To je nejlepší odměna, co jsem zatím dostal. Dost dobrý, dost dobrý. Kdybych neměl OP generátor, tak tohle je hodně dobrý. Ok. A ještě bych možná mohl vyhodit tu chance cube. Paráda. Tak, takže to bychom měli teda všechny runy z botánie vyrobený. Takže teďkon teda v úzovkách můžu vyrobit úplně všechno, co budu chtít. A já jsem tady teda zapojil lehce tady ten systém na výrobu many. A vypadá to celkem docela v pohodě, docela standardně rychle to vytváří komanu, co jsem vyráběl ty runy. A mám to tady nastavený teda, že mám toasty, mám dispensor, mám hovering glass, se vyrábí... neumím switch out, ok, trojka, yep, to je ono, se vyrábí jako jednoduše. Maraglass se vyrábí taky jednoduše, za manu lehce, přiměníte glass na maraglass. To teda tíká 40 vteřin a jakmile to dojede, já jsem do toho dal 40 písku, proto to tíká 40 vteřin. Jakmile se to přesype, tak to udělá redstone signál a vyhodí to ty chleby. A tady ty, já jsem měl předtím 50 z toho, že já to nezbírám, i když mám magnet na sobě, tady ty kytky jsou prostě tak rychlý, že to sněj, aniž by to dolítlo ke mně. A to teda vyrábí manu, se posílá sem. A těch 40 vteřin je celkem docela v pohodě, protože to stihne poslat všechnu manu sem. A tady teda to můžu potom využívat na cokoliv dalšího, na třeba přeměňování mana steel ingotu nebo mana diamondu nebo čehokoliv, co se mi zrovna zamane. To je teda můj systém na manu. Já budu chtít ještě vyrábět 4 tady ty kytky, takže předpokládám, že tady ten systém ještě buď zvětším nebo přidám. Úplně stejný někam jinam. Jo, každopádně. Já teda ještě chtěl dorazit pár dalších questů. A to bude teda Flower Generation, Jaded Amaretus, a potom teda ten quest zatím, tady to vypadá jako tableta. Jeden Jaded Amaretus. Joink, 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 joink. Ještě seed. Na chvíli jsem přemýšlel, že rozbiju trávu. A to by asi moc nevyšlo. A joink. Ok, a je na světě. Jaded Amaretus. Tak. To mělo kompletovat quest. A greater reward bag. Angry doll. To je na spawnnutí blaze. A creepy doll, to je na endermana. Co ok hodiny. Tak teda chtěl hodit do systému, abych teda trochu víc místa v inventáři. A kyslíčko. 13. život, docela dobrý, docela dobrý. Jinak teda tady ta kytka, pokud dostane manu, což by teďko měla, protože je přesně v záběru, tak teda generuje kytky jednou za čas. Což je celkem docela dobrý. Má určitý rádius kolem sebe. Myslím, že tohle se celkem vyplatí. Ok. Tak. Můžu zbalit. A teda kytky nějak extra generovat nepotřebuji, protože ještě mám ten fertilizer, co jsem použil předtím. Že ji tady uložíme, kdybych nahoru nějaký potřeboval, vím, kde je dostat. Tak, jinak teda to otvírá mana tabletu. To by nemělo být problém, pokud není z ní jiný recept. Manatý. OK, living rock, diamond, easy. OK, já mám, myslím, že mana perlu tady. Ještě víc easy. Paráda. Tak. To mě teda tady to umožní a přičerpat tady tu manu. Pokud bych zrovna potřeboval něco takového. Se to nase do tady týma na tablety. Já teda potom můžu použít tu manu jako přenosnou, tím, že ji budu mít u sebe a budu ji používat do věcí, které využiju. Co jsou třeba nástroje, které se upravují pomocí toho, nebo nějaký magický itemy, který využívají nějakou sílu, třeba zapalování, nebo přeměňování terénu, nebo různé další věci, až po házení třeba mečů. Jo, yep, ok. Dobrá. Tady vysos celý tady ten marapul, ale nevadí. Máme manu. Saky by mělo objevovat někde na mém baru. Možná, že to je v novější verzi. Každopádně. To teda kompletuje tady ten quest. OK. Greater reward back.
Refinery a 3 lasery, to je docela dobrý. Pár diamantů, diamantový kola, jo, to je hodně dobrá hodina. OK, tak. A to otvírá teda ještě quest zatím. XP na manu. Rosa Arcana. Já myslím, že tady to je horší. No, rozhodně je to horší na automatizování než tady ty kitky, že předpokládám, že mě to asi říká, že bych měl začít používat tohle, ale myslím, že asi budu používat pořád tohle. OK. To neznamená, že tohle nevyrobíme. Tak jo, 8x Rosa Arcana. Už to tam tlač. Joink. Tak. 8 kitek na světě. To teda kompletuje tady ten quest. To myslím, že poslední quest, který teda budeme dělat. OK, 14. život. Zahodit tohle a otevřít Great Reward Bag, ve kterém je Charger. A to je slabší, OK. Tak, to můžu zahodit taky. A jinak teda, já asi tady ty kitky zkusím. Si tady vezmu ten spreader a otočíme ho. To jsem ho otočil, dobrá práce, OK, jak ještě jednou? Dobrý, ho otočili. A zkusíme tady tu kitku, protože by mě zajímalo, jak moc dobrá je. Asi bych možná mohl tady to zastavit, když tady vezmu ten písek. OK. Aby tady to nepracovalo. Že, a už se mi stalo, že v tady té mapě se mi zdá, že jsou některé věci upravené tak, aby byly efektivnější, než by měly být. A o čem to mluvím? O tom reaktoru. A potom jsem tady ještě narazil na jednu věc, která je efektivnější, než by měla být. Teď si nespomínám, co to bylo. Každopádně to už jsou dvě věci. A to je důvod k tomu, když mě něco tady borec pošle, tak to vyzkouším. OK, teď máme tolikhle many. Jsem stoupil, tady to vysávají moje expy. Taska je dne, kolik many dostaneme. OK, tady to mě pořád ještě sosá. Dobrý, OK. Strkáme zase, koukneme teda. Jestli to je nějak upravený, no, vypadá to efektivně, no, OK. Ještě jsme tady ty poslední levely, dobrý. OK, já se vyprazňuje. Nic moc extra, OK. Bude to asi lepší kitka, než mám tady. Možná, že se vyrovná dokonce tady těm čtyřem, bych to tak přirovnal. Jedna tady taková kitka. Problém je v tom, že se to nějak extra nedá automatizovat, protože tady ta kitka bere XP jenom země. A když se volá XP na zemi, tak si jich ani nevšimne. Takže chce mít předzpracovaný a potom je takhle přemění na manu. OK, což je asi jediná nevýhoda. Tak, to máme teda. Myslím, že na zbytek tady toho se podíváme v další epizodě. Každopádně teda pro tady tuto už bude všechno. Hromada run, musím říct. A hromada questů hotových, teď jsme teda na nějakých 80%. Každopádně to by teda bylo všechno za tuto epizodu. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat. Jinak teda, na shledanou.